David, co se ti páčilo tento víkend? Juraj, celý víkend je úžasná jízda. A ty jsi ten motor, který to hezky dáme a zároveň to hezky řídí. To je skvělé. Vidím v tobě taky velký progres. Za 4 měsíce obrovský, skvělý. Když se tady v tamhle tady v Jáně spotká ještě úžasný lidi, tak je to úžasná kombinace všeho. A je to fakt jako pecka. A já jako ladový medveď si to užívám zase ještě jinak. A přichází zase nějaké nové věci, jak to ještě pojmout jinak. A zároveň se pro ostatní zase ta inspirace, která chodí všude jenom v pantoflíka a nosu. Co ti tento víkend dal? Co mi tenhle víkend dal? Ještě jsem si dopiloval věci, které jsem úplně předtím jako nepobral všechno, protože je toho hodině. Spoustu nových přátelství, inspirace. Ty jsi taky probuzoval, to je skvělý. Takže ten posun i tvůj je pro mě i motor, jako se taky posouvat. A hlavně prostě uvědomění toho, že pořád se mám kde zlepšovat. A i při vrtulníku si zase jako dám dohromady, kde ještě mám nějaký bezdy. Ne, postupně odřezám, ale kde ještě nějaký jsou. A hlavně si uvědomuju, že ten život mám čím dál víc pevně v rukou. To je prostě super. Takže děkuju za už druhý vrtulníček. A co bys si chtěl odkázat mě osobně, jak tam zpět bylo sedět, mě jako Juraj, co bys si chtěl odkázat? Jasně. Dělej to dál, děláš to čím dál líp. Jsi úžasný člověk, který lidi dokáže inspirovat, vést, táhnout a zároveň jsou v klidu ti noví, že jsi vedle nich, že v tom nenecháš. Sedíš mi jako člověk. To je skvělý. Děkuji. Vážím si to. Díky.